Když jsem natáčel další reportáž, říkal jsem si, co všechno se může stát, když se paranoid člověk poselí s těhomamem, stane policistou. Jenže co jiného má takový chudák paranoik dělat než policistu? Od 16 let se věnuju freeridovému lyžování. Cestujeme po světě a natáčíme sjíždění různých už světých, anebo třeba ještě úplně nesvětých hor. Když děláte takovýhle adrenalin, tak tušil jste, co vás čeká i v životě? Musím říct, že jsem procestoval kus světa a nečekal jsem, že nejzajímavější adrenalin a příhodu vlastně na hranici života a smrti zažiju tady přímo vlastním sousedem. Jiří Lausekr žije v tomhle domku na okraji Plzně se svou matkou a sestrou od malička. Stejně dlouho bydlí naproti přes ulici i Šouralovi. I jejich syn Roman tu sice žil v dětství, ale pak se přestěhoval k otci a vrátil se až před několika lety. A od té doby začaly sousedské spory, které vyvrcholily málem vraždou. Zdravili jsme se, všechno to vypadalo v pohodě. On teda nikdy moc nikoho nezdravil, byl takový uzavřenější, dá se říct zvláštní osoba, ale nikdy nedošlo k žádnému konfliktu, ale jak jsme stárli, tak prostě jednoho dne on tady začal mít pocit, že nás tady všechny převychová, hlavně mě, že jakoby za mnou tady jezdí kamarádi a prostě bavíme se, tady probíhají na zahradě nějaký grilovačky. Mu vadil hluk, nebo co mu vadil? Asi to, že on je sám, nebo že prostě on má svůj svět, v kterém je uzavřený a jakoby těžko, já ani do něj nechci vidět, já nevím, jak ten člověk přemýšlí. Maminy kamarádky tady byly, opalovali se a on se ukájel za rybízem, když se opalovali. Jo. No. A on vás taky natáčí, jak říkal brácha, jo? No. Třeba přijedu opravdu v 2:30 ráno nebo ve 2 hodiny a myhne se záclonka, světýlko a opravdu nás natáčí, no. Ale strach z něj mám, no, jako. Dobrý den, pane Šoural. Pojďte nám k tomu něco říct, k tomu vašemu případu. Takže takhle přesně mu vadí, když jakoby já se zaparkuju před svůj vlastní vjezd. A když vy jste před svým vlastním vjezdem? Kde nikomu nemůžu absolutně vadit. A kde byste podle něj měl správně stát teda? Jedině na těchto těch vyznačených místech, jakoby tím červenýma koskama. Jo, ale tam už to je jiný auto. No jo, protože jich máme víc a víc parkovacího místa tu není. Tak stavíme před svým vlastním vjezdem. A vám taky dělá takovýhle problémy s parkováním? No tak my naštěstí parkujeme vevnitř, jo, takže my ty problémy. Když přijde návštěva, tak já vybíhám ven a všem říkám, prostě hlavně si zaparkujte tadyhle takhle na těch místech, jak prostě potom nevylezeme a nemáme problémy. No ale jako můžu vám říct, já ho potkám a nemám dobrý pocit. Jako. A vůbec se nedivím, že on v podstatě dělá problémy celé rodině a já se vůbec nedivím, že ty lidi jsou v podstatě nervózní a mají strach a jsou z toho úplně hotoví. Na obvodní oddělení policie Plzeň Slovany chodili od září 2007 do prosince 2010 opakovaně na sebe navzájem oznamovat protiprávní jednání. V uvedeném období šlo celkem o 16 případů. Sousedské vztahy začaly nabírat rychlost volného pádu, došlo i na pěsti a na rozmácené dveře. Kritický zlom ale nastal v říjnu 2009. Jiří Lausekr netušil, že si Roman Šoural pořídil zbraň a že ji hodlá použít. No, my jsme tady měli nějakou hádku, že přes plot, klasicky jsme se hádali a nějaké nadávky padly. No, on potom zaběhl do domu a vlastně já jsem už odcházel. A on vyšel s tím, že mi zabije, že mi zastřelí. Já jsem jenom viděla, jak pan Šoural otevřel dveře domovní a vyšel 2 metry, nebo 2 kroky udělal prostě před barák a měl namířenou zbraň už na bráchu. On stál před tamhle před dveřma a já jsem takhle si jsem si říkal, to je ten Magor, on fakt asi vystřelí. Tak jsem tam dal ruku, že se zakryl obličej a chtěl jsem odejít a už jsem jí měl. Střelec střílel stejnou zbraní, jako je tato. Je to sice jen vzduchovka, ale bylo prokázáno, že mířil na hlavu. Mohlo by to zabít člověka? Ano, určitě. Tak ono se to dobře zhojilo, já ani nevím, jestli to je vůbec ještě vidět. Jo, tady tudy jsem to dostal a tady tudy to pak vytahovali, protože to bylo jakoby do hloubky na šikmu a nemohli to najít. Tak nakonec po 2 hodinách pod rentgenem se jim to podařilo vyndat. I nás si Roman Šoural celou dobu natáčel.
Ale když jsme se ho chtěli zeptat na jeho vyjádření... Tak nám pojďte něco říct tomu. Určitě máte na to zase třeba jiný pohled než tady Lausekrovi, tak pojďte na to říct. Jen získat jeho obrázek připomíná fotografování plaché zvěře. Člověku by ho bylo až líto, kdybychom nevěděli, že je schopen střílet. Přestože Jiří Lausekr mohl přijít o život nebo přinejmenším o zrak, přestože se ukazovalo, že Roman Šoural je jako soused nebezpečný, dál se nic nedělo. Jednu věc jsme ale neřekli. Roman Šoural v té době pracoval tady na plzeňském nádraží u policie, jako doprovod vlaků. Uspal snad vyšetřování střelby právě tento fakt? Policisté z inspekce, kteří vyšetřování případu převzali, tvrdí, že oni nic nezdržovali. Ke skutku došlo 20. října a první návrh na zahájení trestního stíhání jsme předkládali státnímu zastupitelství již 2. listopadu, což si myslím, že je velice krátká doba. Nicméně státní zástupce se s naším návrhem nestotožnil a vrátil nám spisový materiál zpět k dopracování z pokyny. Tohle se opakovalo celých 7 měsíců, tvrdí inspekce. Takže drží Černého Petra v ruce okresní státní zastupitelství. To trvalo asi od října až do května, než byla vůbec podaná obžaloba. A to... Tohle to si myslím, že vám zodpoví krajské státní zastupitelství, takže oni by vám poskytli k tomu eventuálně informace. Ani krajské státní zastupitelství necítí za průtahy vinu. V té otázce by se mělo vyjádřit, spíš by se měl vyjádřit vyšetřující státní zástupce okresního státního zastupitelství Plzeň město. Jo. My jsme dozorovali tu trestnou činnost po zahájení trestního stíhání a to trvalo zákonnou dobu 3 měsíců. Nepřipadá vám to trošku jako v pohádce o kohoutkové a o slepičce? 7 měsíců zdržení a nikdo za ně vlastně nemůže. Jenže situace mezi tím dál eskalovala. Není divu, že postřelenému mezi tím pracovaly nervy, že se dostal se střelcem do dalšího konfliktu. A když ho přijeli policisté vyslechnout, v opilosti si nebral servítky. Jenže tentokrát dostalo vyšetřování jiný spád. Takřka okamžitě byl obviněn z vyhrožování a porušování domovní svobody. Jsem říkal, to si ze mě děláte srandu, tak on mi postřelí, tady se mi neustále vysmívá, neustále nás obtěžuje, moji rodinu prostě. A vy mě tady budete to. Říkal jsem, jako, já se nemám za co stydět, prostě, já jsem jenom jsem mu pohrozil, aby dal pokoj, prostě, aby nás už neobtěžoval. Že? Došlo by to tak daleko, kdyby státní zastupitelství začalo střelce Romana daleko dřív stíhat? A jak vůbec mohl projít psychotesty, když se hlásil k policii? Jeho hodnocení je přitom podle obžaloby jasné. Znalec oboru psychiatrie ve svém znaleckém posudku dospěl k závěru, že obviněný Roman Šoural trpí smíšenou poruchou osobnosti s rysy paranoidními, nadměrná citlivost k odbývání, podezírost a sklon k překrucování neutrální reakce druhých jako nepřátelské či pohrdavé, bojovný a úporný smysl pro osobní práva a jejich obranu bez ohledu na bezprostřední situaci, zabývání se nepodloženým konspiračním vysvětlováním událostí kolem sebe. Je to takový legrační, my si natáčíme vás, vy si natáčíte nás, ale měl by tam být nějaký zvuk taky. Nechcete opravdu říct něco na svou obhajobu? Jak mohl projít třeba psychotestama? V době, kdy byl žadatel a ucházel se o přijetí do služebního poměru, splňoval všechny podmínky pro přijetí do služebního poměru. Pak nastaly okolnosti, které jeho způsobilo změnily. Jo, a jaký okolnosti to byly? Tyto okolnosti nejsme oprávněni sdělovat. Policie nám odmítla dát samozřejmě informace podrobnější k tomu případu, ale obecně, jak může člověk vyklouznout nebo obelhat tyhle přijímací testy na policii? Neměl by. Pokud je to psychologické vyšetření provedeno správně, tak by porucha osobnosti z toho okruhu paranoidních poruch měla být v tom psychologickém vyšetření zaznamenána. Ale je třeba říct, že to předpokládá zkušeného psychologa, protože pokud je ten posuzovaný inteligentní a rafinovaný, tak v dotaznících může veškeré své podezíravé, paranoidní, nepřiměřené reakce popřít.
A zase nikdo za nic nemůže. Jen postřelený chodí k soudu a skřípe čím dál víc zuby. Jenže základní problém nezmizel. Roman Šoural nejenže ještě nebyl odsouzen, ale podle právníků nejspíš dostane maximálně podmíněný trest. Bydlí dál naproti Lousekerům a ti se ho dál bojí. Už ukázal jakoby dostkrát, že takhle se jako dokáže chovat a že nebezpečný je, ale policii i soudům je to bohužel jakoby pořád málo. Myslím si, že je nebezpečný. Jestli teda opravdu má nějaký psychické problémy, anebo prostě jenom si vyhlídá tady tu rodinu a baví se tím, že prostě někomu škodí. Měli by ho zavřít asi do psychiatrické léčebny, si myslím já osobně. Ptal jsem se všude, co s tímhle problémem dělat. Nikdo mi nedokázal odpovědět. Pakliže Romana Šourala odsoudí, pak nejspíš stejně zůstane na svobodě. A na psychiatrii ho zavřít také nelze. Stačí si přečíst znalecký posudek z obžaloby. Pobyt posuzovaného na svobodě není podle znalce společensky nebezpečný a proto nenavrhl žádnou formu ochranné psychiatrické léčby. Jsem 100% přesvědčený, že ten člověk to nemá v hlavě v pořádku a že pokud dokáže po člověku vystřelit, že dokáže i zabít. Vždycky, když jako se něco stalo, nějaký konflikt, tak měl obrovský štěstí na to, že tady u toho nikdo nebyl. Tady se prostě čeká, než někoho opravdu jako zabije a to potom teda bude možná důvod k zamyšlení.